Zlín Slavia nastřeli 11-8 na góly 0-4. Potvrdila se obrovská produktivita Slávie v lize za podzim, respektive za těch 16 kol. Slávisté dali 51 gólů. Je to nejlepší ofenzivní počin za posledních 60 let. Není to historicky úplně nejlepší, zase abyste nebyli až tolik na hrušce, jo? Protože Dukla v sezóně 61-62 dala 54 gólů. Ale, ano. Ano, Dukla. Proto jsem to tady rozdával. No. Jak hodnotíte teda podzim komplexně? Vypadnutí z Evropské konferenční ligy, druhé místo o dva body za Plzní Fortuna lize. No, ono je to hrozně jako banální otázka, ale pro mě je hrozně komplikovaný, jak na ní veřejně odpovědět, protože jde o to, jestli je to nějaký objektivní pohled nebo osobní pohled, zajímá. Který vlastně odráží to, jaký nároky my si na sebe vlastně klademe a jak my chceme, aby ta Slavie fungovala. Protože když si vezmeme, vždycky, když hrajeme s některým týmem v evropských pohárech, s těmi většími týmy, nebo když třeba řešíme přestupy s těmi manažery těch velkých klubů nebo větších klubů, řeknu, tak oni mi vždycky, když si stěžují, že jsme tady vypadli nebo tady se nám něco nepovedlo, tak oni na mě vždycky koukají, říkají, že jsme hrozně nepokorní a ať si uvědomíme, co jsme vlastně za 6 let dokázali a ať si uvědomíme, že to takhle nemusí být prostě pořád. A to znamená, když se na to podívám, tak my jsme byli po 6. za sebou v základní skupině evropského poháru. My jsme v předkole jsme vyřadili Panathinaikos, který absolutně asi o 8 bodů jsem koukal, vede řeckou ligu, Rakov, který o 9 bodů vede polskou ligu. To byl obrovský úspěch. Do toho jsme dali 4, vyhráli jsme vlastně největším rozdílem ze Spartou v celém mém životě. Dali jsme těch 51 gólů a podařilo se nám v létě prodat vlastně hráče do velkých klubů, 2 hráče do Benfiky, hráče do Olympiakosu Pireus. Ekonomicky jsme zajistili klub a sportovně ta Slavie vlastně nadále dobře funguje. Bojujeme o špici, jsme o 2 body od Plzně. Takže z toho, ten... Tomáši, ten, už je to dlouhý. Jo, je. Já chci říct, já nechci být nepokorný, protože nechci, aby se mi to vrátilo, ale prostě takže ten podzim byl dobrý, ale samozřejmě my prostě v sobě máme ambici, máme v sobě sny. My bychom prostě chtěli prostě nepostoupit z téhle skupiny konferenční ligy. Je prostě, nás prostě trápí, protože jsme měli nakročeno ke koeficientu i český fotbal, prostě aby jsme měli 2 týmy v základní skupině, nebo 2 týmy v kvalifikaci ligy mistrů. Měli jsme prostě nakročeno k tomu, měli jsme sen prostě zkusit bojovat o to, zahrát si to finále konferenční ligy Edenu. Prostě jsou to naše sny a z tohohle pohledu to bereme jako neúspěch a prostě trápí nás to. Chceme udělat maximum pro to, aby jsme se v tomhle zlepšili. Mě osobně trápí, že jsme nedokázali v létě vyřešit tu stoperskou dvojici, že prostě se nám se prostě ten podzim, prostě že se ta pozice nepodařila uspokojivě vyřešit. Uvidíme, tím neříkám, že se nepovede nějaký přestup, to se ukáže v budoucnu, ale prostě momentálně během toho podzimu jsme měli v defenzivě problémy. Ofenziva fungovala skvěle, ale v defenzivě jsme měli problémy. To nás trápí, v tom bychom se prostě chtěli zlepšit, ale nevím, jestli to není vlastně nepokorný, co tady říkám. Hmm. Jestli prostě bychom neměli říct, že to, co teď Slavia prožívá, i tento podzim, to, co jsme dokázali, je prostě skvělý a nemusí to v budoucnu takhle pokaždý být. Teresko, mluví jak kniha, ale nedělá tečky. No, je jako takový hodně jako román, no. Taková bychle. Ještě tečky to chce. Ne, to je příště. Ne, Tomáš alias nechci zdržovat. Takhle dlouho tady nemluvil snad nikdo. A v kuse. To říkáš ty. Ale taky to nechci zhazovat tu řeč krásnou. Vy byste se hodil přímo jako do politiky. Ne, teď to schrň teda. Já to schrnu. Šmíca to schrne. Postup do konferenční ligy byl úspěch, těžký soupeři. Výsledek v konferenční lize byla frustrace, protože jsme ve všech zápasech, myslím, dominovali, začalo to neproměněnou penaltu, v prvním zápase končí prostě nepostupem a v lize si myslím spokojenost 51 gólů, 2 body za Plzní, takže vlastně radost, jo, radost na to koukat, takže já bych to shrnul takhle, jo? Bo rychlý. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.